Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Viac informácií si môžete nájsť na jojzdravie.sk. Dnes sa budeme rozprávať o ochoreniach, ktoré sú najčastejšou príčinou slepoty Slovákov. Sú to ochorenia sietnice. Ako týmto ochoreniam predchádzať, čo spôsobujú a ako sa tieto ochorenia liečia, sa budeme rozprávať s pánom profesorom Petrom Kolárom z oftalmologickej kliniky na Antolskej ulici Univerzitnej nemocnice. Dobrý deň, prajem pán profesor. Dobrý deň, zdravím vás, diváky, posluchače. Pán profesor, možno by sme mohli začať tým, akú má sietnica vlastne oku v oku úlohu. Čo vlastne sietnica robí v tom oku? Sietnice je veľmi dôležitá součást oka. Když si predstavíme, tak sietnice je vlastne úplne tá nejvnitřnější část té výstelky oka. Je to výchlipka mozkové tkáně a z toho pramení její funkce. Je to vlastně jakýsi analyzátor, který nám ten obraz, který přichází do oka, transformuje do elektrického signálu, do nervového věmu a ten potom přenášíme dále do mozku a tam teprve ten finální obraz vzniká. Čili je to jakási součást celého toho zrakového orgánu, který nám slouží k tomu, abychom viděli. Keď som povedala, že ochorenia sietnice sú na Slovensku najčastejšou príčinou slepoty, teda tieto ochorenia sú pravdepodobne pomerne časté u nás vzhľadom na populáciu. Ako to je? Prečo tieto ochorenia prichádzajú s vekom? Je to tak, že postihujú starších ľudí? Ako to je? Je to velice zajímavá otázka, je to tak. Ta onemocnění sítnice jsou vlastně nejčastější příčinou slepoty na Slovensku. Je to tím, že postupně se dožíváme více a více delšího věku. Ten průměrný věk dožití se prodlužuje a s tím souvisí i to, že ty choroby se vyskytují častěji. Je to třeba věkem podmíněná degenerace makuly, což je onemocnění, které typicky souvisí s věkem. Většinou začíná kolem 70. 75. roku věku a postupně toho pacienta provází vlastně do konce života. Může to být i diabetická retinopatie. Víme, že máme na Slovensku velkou skupinu pacientů, kteří mají diabetes. Je to už téměř 8 až 10% populace má diabetes. To znamená, diabetická retinopatie je základní komplikace tady této choroby. Potom jsou to třeba onemocnění, jako je odchlípení sítnice. To je velmi nebezpečné, velmi závažné, velmi akutní onemocnění, které když neoperujeme rychle, tak zase pacient na to postižené oko oslepne. A pak máme celou škálu vrozených onemocnění na sítnici, ta jsou méně častá, méně často se vyskytují, ale taky mohou vést v tom terminálním stádiu ke slepotě a tím jsou třeba postiženy už malé děti, tak to spektrum těch chorob je velice rozmanité. My sme sa nestretli v tomto čase náhodou. Teraz je vonku 30 stupňov, je naozaj teplo a málo ľudí vie, že práve toto horúce počasie môže prispieť práve k tomu nebezpečnému akutnému ochoreniu, o ktorom ste povedali, a to je to odchlípenie sietnice. Uh-huh. Čo sa môže stať v týchto horúčavách človeku a kedy sa mu to stane? Áno, to je velice správny dotaz. Dojde totiž k tomu, že instinktívne trošičku menej pijeme, abychom sa třeba nepotili. To vede k dehydrataci organismu a ta dehydratace organismu se přenáší i na oko. A oko vlastně vevnitř je vyplněno takovým průhledným gelem, říkáme mu sklivec. A ten sklivec je z 99% složen z vody. To znamená, pokud jsme dehydratovaní, tak i objem tohoto tkaniva se zmenšuje a tím dochází k tomu, že se odlučuje od sítnice. A v místech, kde vznikají nějaké patologické vazby, které tam máme od narození, může vzniknout trhlina a ta sítnice se začne trhat a odchlipovat. Prispieje teda k tomu to, že človek menej pije v týchto teplách. Áno, je to presne tak. Máme to vypozorováno, že když začínají veľká vedra, tak títo pacienti k nám daleko častej přichází, než třeba když je zima a tady tohle to nehrozí. Ako taký človek spozoruje alebo zistí, že mám nejaký problém so sietnicou, mám nejaký problém s videním? Čo tí ľudia s čím prichádzajú a možno koľko ich je tak denne? Áno, je to úplne typické. Ten pacient vám řekne, že nejdříve začal vidieť blesky.
tak jako, že si říkal, asi mě někdo fotil z boku. Hmm. Ale nebylo to tak. Bylo to právě tím onemocněním na sítnici. A později na ten blesk navazuje tmavá clona. To znamená výpadek třeba kvadrantu toho zorného pole. To znamená, vidíme černý flek v periferním zorném poli, který se postupně zvětšuje během dne. A pokud přesáhne tu centrální úroveň, tak nám prakticky tu zrakovou ostrost úplně znemožní a to oko přestane vnímat detaily, přestaneme jim číst, přestaneme rozeznávat obličej a to je už velmi závažné a je potřeba okamžitě zasáhnout, nejlépe operaci. Čiže je to zřejmě aj děsivé naozaj, keď sa člověku ano. stane. Sú to ľudia napríklad, ktorí mali predtým nejaké chronické ochorenie súvisiace so zrakom, napríklad túto cukrovku, alebo to môžu byť naozaj len ľudia, ktorí majú nejaký naozaj vrodený sklon k tomu, že tá sietnica je teda menej cenná. Tam víceméně spojitost s těmi věkem podmíněnými onemocněními není. Hmm. To je trošičku něco jiného, to je spojeno s tím, jak jste říkala, s tou dehydratací a s tím, že na té sítnici jsou od narození ta slabá místa, která potom prasknou, čili ta spojitost tady není. A my o nich nemusíme vědět. Ano, přesně tak. Uh-huh. A takových pacientů je celá spousta, my jich za týden máme minimálně 5 v těchto letních párnech, minimálně 5, někdy 10. Tak záleží. Jak to počasí se vyvine. Takže to je naozaj, já si myslím, ano. dôležité, že ano. jsme to povedali, čiže ano. keďže nevieme, akú tú sietnicu máme, je dôležité, aby sme dostatočne pili v týchto teplách, tak, aj preto, aby sa nám neprihodilo niečo ano, takéto. Určite. Aby sa nám to je základ. Tá sietnica teda v naozaj nejakým takýmto spôsobom neodlúčila. Hovorili sme aj a treba teda ísť do nemocnice. Áno, určite. Jednoznačné, to je, nečakať na nič. Základem je vlastne chirurgická léčba toho postiženého pacienta, musíme operovať nejlépe co nejrychleji, protože čím dříve se ta sítnice vrátí zpět na to místo, kde patří, tak tím méně těch buněk, které ten obraz vytváří, odumře, protože ta sítnice je závislá na výživě, jako každá část lidského těla. A když dojde vlastně ke vzdálení těch vrstev té sítnice od sebe, tak ta výživa přestane probíhat a ty buňky postupně přestanou fungovat a umírají. A čím víc, jak říkám, jich umře, tím horší vlastně výslednou zrakovou ostrost potom ten pacient po operaci má. Může se stát, že když člověk, dejme tomu, přijde včas s takýmto něčím, že může skončit bez nějakých výrazných následků na tom vidění? Ano. Je to přesně tak. Ten časový faktor je tady absolutně zásadní. Pokud ten pacient přijde včas a my ho operujeme většinou do 24 hodin, protože je to vlastně akutní chirurgie, tak jako třeba, když má někdo zánět slepého střeva, tak potom vrátíme 100% té zrakové ostrosti. Pokud někdo přijde po měsíci, dvou, třech, že si najednou vzpomněl, že je to něco špatně v tom oku a nevidí, tak to už je potom velký problém. My jsme, pan profesor, hovorili aj o vekom podmienenej degenerácii makuly, to je taký pomerne zložitý názov. Čo je to za ochorenie? To je onemocnění, ktoré tím, jak jsem říkal, jak populace na Slovensku postupne stárne, se nám objevuje více a více. Je to onemocnění, ktoré souvisí s tím, že ta sítnice stárne. A vlivem stárnutí jednak vázne její prokrvení, a jednak se v ní vytváří určité odpadní produkty, které vlastně vlivem toho chronického metabolismu, který tam probíhá, se nedovedou odstranit. A čím je jich více, věkem jich postupně ten objem narůstá, tak právě tady tohleto onemocnění vznikne. Čili tam je několik faktorů, které spolu souvisí. Existuje suchá a vlhká forma? Ano, je to tak? Přesně tak. Jste úplně perfektně informovaná. Ta suchá je méně nebezpečná. Když si vezmeme celkový počet pacientů s tím onemocněním, tak ta suchá forma je těch 90%. To znamená, 9 pacientů z 10 má tu lepší formu. A potom 1 z 10, 10% má tu horší, tu vlhkou formu, kterou musíme pravidelně léčit. Zase, pokud bychom neléčili, tak ten pacient je opravdu během několika měsíců úplně slepý. Tak a to je naozaj veľmi, veľmi zlá prognóza a veľmi zlá vyhliadka. Aké sú možno prvé príznaky tohto ochorenia? Čo by si ľudia mali všímať? Uh-huh. A možno aj to, že v akom veku, dajme tomu, postihuje to najväčšie percento ľudí? Jak som říkal, to věkové spektrum těch pacientů je mezi 70. a 75. rokem věku nejvyšší. Tam vlastně to onemocnění už je diagnostikováno a většinou tomu pacientovi i dělá potíž. Ta základní potíž spočívá v tom, že pacient přestává vidět detaily.
Často to lidé v tomto věku připisují tomu, že u nich vznikl některý ze zákalů, protože víme, že osvěta je poměrně velká, víme, že existuje sivý zákal, že existuje zelený zákal, nicméně toto je trošku jiné onemocnění, které s tím bohužel nesouvisí. Často zjistíme, že ty zákaly ten pacient nemá, ale že ten problém, to znamená to vidění toho detailu, které postupně se stává těžší a těžší, je způsobeno tímto onemocněním. Co myslím tím detailem? Myslím třeba nový text. Pacient si ráno otevře noviny, chce si přečíst, co je nového, a najednou zjistí, že ty řádky v těch novinách nejsou rovně, ale že jdou do kopečka, z kopečka, že některá písmena jsou větší, některá menší. I říkal mi jeden pacient, že to je strašné, jak ta kvalita tisku se zhoršila, že si ty písmena vůbec neměří, jestli mají stejně velká. Já říkám, no, ono to tím není, ono je to tím, že máte to onemocnění, a začali jsme se o tom bavit, tak jsme se nějakým způsobem i zasmáli u toho, ale toto je vlastně první příznak, se kterým pacient přijde. To znamená pokřivené vidění a velmi špatné vidění toho drobného detailu. Keď to bola pani primárka Nora Majtanová od vás, tak nám hovorila takú vec, ktorú mnoho ľudí nevie, že napríklad zelený zákal sa už dnes operuje. Je možné glaukom operovať a riešiť aj takto v určitých prípadoch. Táto vekom podmienená degenerácia makuly sa takto riešiť nedá? Že by ste nejako zázračne zasiahli skalpelom a bolo by to v poriadku? Skalpelom ako takovým ne, ale vlastne ti pacienti, kteří mají tú vlhkou formu, tak oni pravidelne drobnou operáciu absolvují, a to je nitrooční aplikace toho speciálního léčiva, které vlastně zabraňuje tomu, aby ta choroba pokračovala. Protože oko má vlastně velmi vyvinutou tu bariéru, nepřipustí, aby cokoliv cizorodého do něj proniklo, protože by to znamenalo velké poškození vidění, tak z toho důvodu se brání i této léčby. To znamená, my ty látky, ta léčiva, musíme do toho oka vlastně dopravovat injekcí přímo přes stěnu oka, takže vlastně malinký zákrok chirurgický to je. Ale zvládajú to tí ľudia, dá sa povedať. Ako často to dostávajú, dajme tomu, tieto injekcie do oka? Ze začátku vlastne tá léčba probíhá každý měsíc, to znamená, není to každý den naštěstí. Ten pacient chodí po těch 4-5 týdnech. Potom, jak ta choroba se trošičku stabilizuje, tak ten interval se prodlužuje. Teď ty moderní medikamenty, poslední, co máme k dispozici, nám umožňují ten interval prodloužit až jednou za 3 měsíce. Čili to je velmi povzbudivé, když si vezmeme, že za rok té léčby dostane ten pacient 4 aplikace. Ta zraková ostrost je stabilní, to oko neoslepne. Ten člověk je dále soběstačný, dále si dojde nakoupit, dále si dojde na poštu, vlastně vyzvednout poštu. Může na úřad, kde cokoliv vyřídí sám, aniž by s nějakým doprovodem, který vlastně tomu slabozrakému činí. Čiže bez toho, aby se mu výrazně znížila ta kvalita života, ano, jako by to bylo, keby to ztratil. Keď jsme teda hovorili suchá, vlhká forma, ako to rozoznáváte, podle čeho? To je velmi důležité. Lékaři vlastně, kteří se specializují v oftalmologii, tak to je jeden ze základních tréninků, který absolvují. Není to jednoduché, ono samozřejmě nic není jednoduché na celém světě, jestli jsme jakoukoliv činnost, musíme se ji naučit. A tohle je úplně stejný princip, to znamená, mladé kolegy postupně zasvěcujeme do toho, jak vypadá sítnice, která je zdravá. To je velmi důležité, protože oftalmolog musí rozeznat z začátku, když se učí, že ta sítnice je v pořádku. A potom přichází další a další diagnostické jednotky, které charakteristickým způsobem na té sítnici vypadají, a ten člověk, když se na ně podívá oběma očima, tak dovede podle vzhledu rozeznat, o jakou tu chorobu se jedná. Je to velmi důležité. Existují na to celé tréninkové moduly a tak dále. Je to možné trénovat, ale samozřejmě, co je nejzákladnější, tak se učíme na pacientech. To znamená, mám kolegy třeba ráno na vizitě, máme před sebou pacienta, máme vlastně na přístroj zapojenou kameru, na obrazovku se nám promítá ten obraz, který já vidím, a učím je. Říkám, podívejte se, vidíme to a to. Příště, když se podíváte, už si to budete pamatovat. Tak snad si to aj pamätajú. Áno, určite. V tomu verím. Keď ste hovorili o diabetickej retinopatii, ja som zažila človeka v minulosti, u ktorého sa ako keby cukrovka, prvý príznak cukrovky, keďže on nechodil na vyšetrenie a tak ďalej, bolo to, že sa mu objavili tieto čierne flaky pred očami a on v podstate vo veľmi krátkom čase oslepol. Nedalo sa s tým vtedy v tom čase naozaj nič robiť, a bol to teda pomerne mladý človek pred 50-tkou. Ako táto diabetická, alebo ako cukrovka postihuje sietnicu a ako sa to prejavuje?
Ten stav, který jste popsala, je velice zajímavý. Mně se to několikrát vlastně v mé medicínské historii stalo, že vlastně za mnou přišel pacient s úplně jiným problémem, vůbec netušil, že má cukrovku. A postupně tím vyšetření jsme proběhli, dostali jsme se k té sítnici a já jsem tam uviděl ty typické známky vlastně těch cukrovkových změn na sítnici. A já říkám, nemáte náhodou cukrovku? A pacient říká, ne, já určitě cukrovku nemám, nebo o tom nevím. To je to chytřejší vlastně tvrzení. A hned jsem vypsal teda lístek praktickému lékaři, že předpokládám, že pacient by mohl mít cukrovku, ať provedou všechna vyšetření. A za 2 týdny mi pán přijde a říká, víte, já mám velice těžkou cukrovku. Je to tak, to onemocnění je takový tichý zabiják. Ono probíhá mnoho let skrytě, hlavně v tom druhém typu. Mnoho let, to může být i 10-15 let. Vlastně ten člověk o tom neví, má takové neurčité problémy, ale které se stanou prostě běžnou součástí jeho života, přestane je člověk vnímat a vlastně přestane vnímat i to, že by mohl být nějaký problém v tom vidění a potom opravdu dojde se k tomu, že během krátké doby může pacient oslabnout, pokud to dosáhne určitého stupně, ty změny, které už jsou potom nevratné. Čo tam vlastně je, ta cukrovka poškodzuje cievy v té sietnici? Ano, je to tak. Vlastně ta cukrovka, ten diabetes dělá to, že ten krevní cukr, který přijmeme v potravě, on se nerozkládá za pomocí inzulínu, protože toho je málo, než se samozřejmě začne cukrovka léčit. A rozkládá se takovým tím oklikovým mechanismem, který vede k tomu, že se vytváří v těle látky, které jsou nebezpečné právě pro drobné cévy. Tyto drobné cévy se tím poškozují a z toho vlastně pramení všechna potom ta poškození. I třeba diabetická noha, že ten člověk vlastně dojde až k amputaci. I diabetická neuropatie, i postižení obliček, že ten člověk dojde do chronického selhání. A i ta slepota, když dojde do konečného vlastně stavu ta sítnice. Čiže aj preto to má význam naozaj si liečit cukrovku. Absolutně, absolutně zásadní. Od začátku, tak, aby člověk skutečně o ten zrak neprišiel. Keď sme hovorili o cukrovke, môže napríklad poškodiť sietnicu aj vysoký tlak neliečený? Áno, určite. Je to další vlastne systémové, jak my říkáme v medicíne, systémové celotelové onemocnění, hypertenze, vysoký krevní tlak, ktoré môže spôsobiť postižení sítnice. Jakým mechanizmem? Tím, že zase ty drobné cévní pletenie, ktoré v oku sú tím vysokým přicházejícím krevním tlakem chronicky přetěžovány, chronicky vlastne roztahovány. Ano. A to vede k velmi podobným, ne tak drastickým, ale velmi podobným změnám, jako u té diabetické retinopatie. Čiže to je taky velmi důležité. Čiže opět treba si léčit vysoký tlak. Ano. A asi naozaj a to začíná na tom, že jít na preventivní prehliadku. Tak. A když si vezmeme, že až vlastně 60% populace, která je starší 40 let, má zvýšený krevní tlak, tak o to je to alarmující více. Vedie, alebo súvisí nejako ochorenia sietnice aj s refrakčnými chybami? To znamená s krátkozrakosťou, s ďalekozrakosťou. Ako to je? Ano, ty základní refrakční chyby máme, jako jste říkala, krátkozrakost, dalekozrakost a astigmatismus. A potom ta vada, která vzniká věkem, říkáme i vedchozrakost, to znamená, že máme krátké ruky. Tak, všechny tady tyto vady spolu souvisí a souvisí i vlastně s těmi onemocněními sítnice, zejména s tím rizikem toho odchlípení sítnice. Čím je to oko, řekněme, větší, tím se blížíme k té části vady, které říkáme krátkozrakost. To znamená, ti lidé, kteří velmi dobře vidí do blízka, ale nerozeznají vás na 2 metry, tak to jsou ti krátkozrací lidé, kteří mají ty oči větší. Ty větší... Jako predlžené v tom predozadnom směru. Ano, přesně tak. A z toho důvodu všechna ta tkaniva, která vevnitř v tom oku jsou tenší. Protože fyziologicky je nám dána hmota na normálně velké... v úvozovkách normálně velké oko. Či čím je to oko větší, tím ty tkaniva jsou tenší a tím to riziko toho praskání, pardon, je větší. Jasné. Čiže v tým pádom, že člověk má tu refrakční chybu, aj taky lidé naozaj by teda mali na ten příjem tekutin skutečně teraz myslet. Krátkozrací lidé na 100%. Protože je to může potkat klidně kolem 40. roku věku.
My sme spomínali pri tej vekom podmenenej degenerácii makuly, tie injekcie do oka. Ako je to napríklad s pokrokom v tejto oblasti liečby sietnice? Objavujú sa nejaké nové metódy, nejaké nové možnosti? Dá sa dnes napríklad pomôcť ľuďom, ktorým sa nedalo pomôcť, neviem, pred 20 rokmi? Áno, je to presne tak, pretože když si vezmeme rok 2004, to byl rok, kdy poprvé přišla vlastne tá injekční léčba té sítnice na světlo světa a začala se vlastně ve velkém používat, čili to je 20 let téměř. A v té době vlastně tady tato onemocnění nebyla léčitelná. Ti lidé postupně oslepli. Čili tady je obrovský převrat, když si vezmeme vlastně ta data, která máme k dispozici, tak ta redukce těch případů oslepnutí v tom vyspělém světě byla až o 70%. Čili my jsme 7 lidí z 10 za těch 20 let dovedli zachránit od slepoty, což je obrovský, obrovský, obrovský pokrok a je to právě dáno vlastně objevem tady téhleté speciální léčby na tato onemocnění sítnice. Čili ten pokrok v oftalmologii za těch posledních 20 let je obrovský. Pán profesor, dá sa možno povedať, že ako by sme sa mohli o tú svoju sietnicu starať? Uh-huh. Že či môžeme urobiť niečo, aby zostala čo najdlhšie zdravá a v poriadku? Ano. To sú obecná doporučení toho, jak sa správne chovať. Jak se správně stravovat a tak dále. Protože my víme, že je to součást našeho těla, že potřebuje prokrvení. Mimochodem, sítnice vlastně v té oblasti, kde tvoří ostrý obraz, v tom centrálním, to je okrse, který má průměr jenom 1,5 mm. Když si vezmeme na pravítku, kolik je 1,5 mm, je to strašně malilinká, to je malé, malilinká zóna. A tady tahle ta zóna vlastně je zodpovědná za to, že ostře vidíme jedním i druhým okem. A tato zóna je prokrvená, pokud se týká vlastně plochy a intenzity protečené krve, nejvíce z jakéhokoliv tkaniva v těle. Ani srdeční sval není tak prokrvený srdce, jak vlastně ta centrální sítnice. To znamená starat se o to, abychom měli v pořádku krevní tlak, abychom zašli k praktickému lékaři jednou za 2 roky si změřit hladinu krevního cukru a udělat celkové to biochemické vyšetření krve, krevní obraz. A abychom se starali o zdravý životní styl, to znamená, abychom nepili mnoho alkoholu, jak se říká, a nekouřili cigarety. Abychom se prostě chovali k tomu svému tělu zodpovědně. A pokud tohle se podaří a člověk se nějakým způsobem takhle o sebe stará, tak je velká pravděpodobnost, že to vidění mu bude sloužit do konce života. Tak to je skvelé. Ja sa ešte opýtam na to, že je napríklad dôležité chodiť aj k špecialistovi. Odhalia, dajme tomu, oční lekári takýto problém, ako teda neodhalí zhodou okolností ten človek, že nejde k tomu všeobecnému lekárovi, ale ide k očnému napríklad. Je veľmi dôležité, když človek dosáhne plus minus toho 45. roku věku, podstoupiť to oční vyšetření. Protože, jak jsem říkal, existují zákaly, ale existují i tato onemocnění sítnice a existují ta systémová onemocnění, jako je cukrovka, vysoký krevní tlak, i to věkové onemocnění, které se v těch očích projeví. To znamená, ten oftalmolog může být jeden z těch prvních kolegů, který tomu pacientovi poradí, za jakým dalším odborníkem se vydat, aby ty problémy, které už jsou nachystány a jsou třeba těsně před dveřmi, se neobjevily, anebo pokud se objeví, tak aby byly léčeny co nejdřív a co nejlíp. To sú naozaj tieto, ktoré sa vyskytnú počas života. Vy ste ešte spomínali aj toho by som sa teda dotkla. Ano. Sú tie vrodené ochorenia sietnice a v podstate tie, ktoré sa teda odhalia zrejme v skorom veku. Ako sa dá pomôcť týmto ľuďom? Existují vlastne onemocnení vrozená, ktorá sú geneticky podmínená. Vlastne celá ta naše genetická výbava je nejakým spôsobem z poloviny od otce a z poloviny od matky. Když se v té genetické informaci vyskytne nějaká porucha v určitém typu genu, který souvisí s očima, může vzniknout vrozené onemocnění oka. Co se týká té sítnice, tak tam jsou to onemocnění, která se mohou dotýkat té centrální části, to znamená toho 1,5 mm, anebo té periferní části. To jsou velice zajímavá onemocnění, kdy v té centrální části už třeba to malé dítě okolo 10. 15. roku věku vám začne říkat, že vidí velmi zlé na to čtení. Velmi podobně jako ten člověk v tom 75. roku. To je velmi velké varovné znamení a musíme tady na toto začít co nejdříve myslet, protože ve většině případů se jedná o genetický defekt těch buněk, které tvoří obraz té centrální části.
pokud ten mladý člověk naopak nám začne říkat, že v tmavém prostředí se neorientuje, a když z osvětlené místnosti ho přesuneme do druhé místnosti, kde je velmi špatné osvětlení a on se přestane vůbec orientovat, to je druhý problém, nefunguje ta periferní sítnice, která nám slouží k vidění v noci, a to je taky velice důležité, to na to přijít co nejdříve, protože existují to už existují už určité způsoby léčby genové na tady tento typ onemocnění. Je to velmi drahé, je to zatím vlastně lokalizováno jenom na jedno jediné genetické postižení toho genu, ale pokud se u pacienta zjistí, tak už můžeme pomoci. Čiže tam je v podstatě tiež pole pre genovú terapiu, ktorá sa pravdepodobne bude rozvíjať v najbližších rokoch. Bezesporu, pretože tady vlastne v týchto onemocneních je genová terapie kľúčovým má kľúčovú roli v tej léčbe. Mm-hmm. Pán profesor, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu a za všetky zaujímavé informácie a rozlúčila by som sa teda s našimi poslucháčmi a divákmi tým, že píte v týchto teplách dostatok tekutín aj preto, aby ste ochránili svoje oči, aby sa vám teda nestalo so sietnicou to, o čom sme hovorili, a naozaj starajte sa o svoje telo a o svoj zrak. Pán profesor, veľmi pekne vám ďakujem. Ja velice děkuji za pozvání a velice jsem si to užil. Děkuji a přeji divákům a posluchačům pěkné léto. Ďakujeme pekne.